Takže to jsou takové praktické informace, abychom tady, nedej Bůh, pana biskupa s panem ministrem neušlapali. Tak a předám slovo moderátorovi této akce. Díky za tyto zpřesňující informace organizačního charakteru a nyní mi dovolte, abych o projev požádal ministra dopravy České republiky, pana Martina Kupku. Já musím říct, že daleko raději stavím, než bourám, ale tohle byl důležitý krok, protože ta historická budova v tu chvíli nebyla schopná poskytnout to, co moderní dopravní infrastruktura potřebuje. A to, co se tady podařilo vybudovat ve Vsetíně, znamená pro vás bezbariérovou cestu na každé z těch nástupy. Znamená novou odbavovací halu, která navíc propojí jak služby železniční, tak služby pro všechny ty autobusy, které odtud budou odjíždět také. Podařilo se tím, a tady se sluší poděkovat jak zástupcům samosprávy, panu starostovi Čunkovi, tak lidem z ředitelství, respektive ze správy železnic, která se postarala o to, aby sem ty finanční prostředky doputovaly a hlavně, aby se opravdu zúročily, jak nejlépe je to možné. Vážení hosté, zleva, chcete-li z východu, přijel po vlastní ose legendární vlak Slovenská Strela. Mezi dnešními hosty je také inženýr Jiří Kohutka, autor knihy o Josefu Sousedíkovi a bez přehánění patrně největší znalec Josefa Sousedíka. Rád bych využil jeho přítomnosti a požádal jej o výstupné přítomnosti Slovenské Strely. Pane Kohutko. Poslanec Jižské rady na Valašsko, prezident a slovoditel státu. A to je jediný politik, který by se podařilo zatrhnout stát na Ibegál. Thank you.
Musí jezdit.